Dajím. Dneska budeme vyrábět opět z této knihy Československé masné výrobky od Václava Šídivého a budeme vyrábět debrecínské párky. Jsou to párky, které jsou ve střívku. Když bych debrecínský párky řekl nějak lidově, tak je to taková malá klobáska. Tak bych to asi řekl, ale samozřejmě předpokládám, že debrecínské párky spousta vás zná, nebo většina, drtivá. Tak, a co budu potřebovat? Začnu masem. Maso mám tady hovězí přední, výrobní, pochopitelně. Tadyhle mám vepřový výřez z kůží. Jo, je to prostě, my jsme tomu říkávali, vždycky říkali kůžový. Je to prostě výřez, kde je kůže. Jo? Tak, to budu používat na spojku. A tady mám ještě vepřovej výřez bez kůže a ten půjde jakoby na vložku. Tak. To maso všechno mám předsolený. Je předsolený 24 hodin. Já ho teď semelu. Potom ho dám zmrazit, protože samozřejmě nemám k dispozici led a potom se bude teprve kutrovat. Jinak to nasolení se dělá podle váhy masa. To znamená, když mám 10 kg nějakýhokoliv masa, dávám, nebo jináč, na 1 kg 20 gramů. Jo, takže na 10 kg je to vlastně 200 gramů. Tak a tady kočička už mi leze do masa, tak to ne. Takže to je k masu. Podle toho receptu ještě tam patří maso z hovězích hlav. Samozřejmě, kdybychom vzali maso z hovězích hlav, to si budeme nalhávat, prostě ho vynechám, jde ho tam stejně strašná jako malinkatý množství. Jo. Je to na těch 10 kg by to bylo 30 deka, je to prostě zanedbatelný. A šlo by vlastně do té spojky. Jo? Co se týká koření, tak klasika, pepř, kmín, paprika, zázvor, česnek, mouka, hrubá, samozřejmě voda. Pepře, já vám to také ukážu, můžete se podívat na to, jo, aby nám to tady, jo, jak to tady je napsaný, to si každý krásně přečte. Tak, to je na 100 kg, když budete dělat 10 kg, vydělíte prostě 10. Jo, to jenom, aby jsme se potom nezdržovali s těma přepočtama. Takže, já půjdu maso semlít. Semelu si zvlášť hovězí, zvlášť výřez a tenhle ten na tu spojku si nechám prostě stranou, ten půjde jenom potom do kůtru rozsekat na větší kousky. Jo? No, takže také si semelu to hovězí a ten výřez ten si dám zvlášť. Připomínám ti, kteří nás sledují poprvé, že tu bezvadnou, vynikající knihu plnou receptů na masné výrobky najdete na www.ossis.cz a pro slevu zadáte velkými písmeny heslo Ducháček. Jo, velkými písmeny, zapomeňte, budete mít ode mě ještě slevu. Takže to jenom, abyste viděli, že tu bezvadnou knížku prostě sehnat. Jo, nikde jinde v obchodě nekoupíte, pouze tady na internetovém e-shopu. Jo, tak. A já se pustím tady jen do kutrování. Já jsem zpět. Takže začnu kutrovat. Maso mám, podívejte se, zmrzlý. Jo, začínám hovězím masem, hovězím předním výrobním. Mám připravené koření. Kolik tam se toho dává, to jsem vám ukázal už tady knížce v tom receptu, je to tam na 100 kg, když si to vydělíte tak, jak potřebujete podle sebe, jo. Takže zapínám mašinu, nejdřív hovězí s kořením, pak budu přidávat ten vepřový výřez z kůží. Tak,
necháme to co nejdále, půjdete, ještě jsou to kousky ledu, co nejdále rozfutrovat. Můžeme přidávat i vodu, zmrzlou, podívejte, kousky ledu jsou tam ještě. Jinak kolik se tam dává vody, to tam máte napsaný taky v tom receptu. Důkladně, opravdu důkladně je potřeba to rozmixovat, vykultrovat. A vidíte, jak to mám pěkně vykultrovaný a budu přidávat vepřovej výřez. Je to ještě zmrzlý. Opět budu kutrovat. Tak a ještě před samotným finále, než to bude úplně hotový, tak dáme tu mouku, jo? Je to hrubá mouka. Kutrováno, koukněte na ten materiál. Jo, také to má být. Tak, a teď do toho budeme dávat vložku. Vložku tady z vepřového. To jsme si nasolili. A já to tam takhle kydnu. A rozdělám to po celém, abych to měl stejnoměrně, aspoň přibližně. Protože to zrno, který pak chceme mít jakoby v té vložce, tak aby bylo aspoň přibližně všude stejně velký, jo, tak abychom to tam si takhle usnadně práci. Takže zavírám a pouštíme. Určitě je lepší se o tom přesvědčit, té velikosti toho zrna, jakoby průběžně zastavit si to, než to rozsekat na malý, anebo naopak, my jsme nechali moc velký, budeme to dávat do strunek, a to samozřejmě, aby nám to tou strunkou prošlo, jo. Takže já bych řekl, že to už tak nějak máme přibližně, tak jak by to mělo být. Ještě to asi maká otočím, tady jsou místama nějaký větší kusy, to nic není. Nechám to otočit. Několikrát, dvakrát a konec. Tak, podívejte, krásně to vidět, jo? Jak ty zrníčka jsou veliký, takže tohleto je to, co jsme potřebovali. Takže, teď si vyndáme dílo z kutru ven a půjdeme narážet. Jdeme narážet. Budeme narážet do tenkých skopových střívek, do takzvaných strunek. Jsou to opravdu tenonkatý střívka, protože musím vzhledem k mýmu věku vzít brýle. A nemá to. Takže vám ukážu co a jak. Takže začneme narážet. Takhle to nějak vypadá.
řekneme. A jednotlivý párečky budeme oddělovat přetáčením, jo? To znamená, zvolíme si, jak dlouhý párky chceme. Můžeme mít takovýhle párečky, takovýhle, je to prostě na každém z vás, jo? Takže, takhle přecvaknu a přetočím. A budu se snažit, abych je měl všechny stejně potom dlouhý, jo? Takže já, podívejte, teď mám tady prasklo střívko, to se vůbec nic neděje, takže to v tom kousku, kde to prasklo, přetočíme, jo? To je úplně jedno. Tak, vidíte, a je to všechno je to krásně zachráněný. Tady ten kousek už nám vyšel jakoby menší, nevadí. Tak, a tím způsobem prostě budeme narážet do střívek a dělat jednotlivé párečky. Tak. Párečky jsou hotové, respektive jsou naražený, takže jsem je dal do udírny. A udit budeme horkým kouřem. Oni jsou v celku suchý teď, protože je takový krásně jasný počasí, takže nám to oschlo. Samozřejmě tvrdým dřevem, pochopitelně. A horkým kouřem krásně do zlatava. Cirka 2 hodinky, uvidíme, jak to půjde. Tak, je to přesně hodina, jsem začal udit. Už se nám to začíná krásně zbarvovat. Porovnat ještě, aby se nám to nedotýkalo, protože potom to tam bude nevybarvený. Jo, ale super. No, asi na té kameře to asi nebude moc vidět, no. Až se to pak vyndá ven, tak budeme chytřejší. Hodina a půl za náma. 70 stupňů. Což je taková ta spodní hranice pro ty horký kouř. Moukněte, jak říkám, nevím, jak to vypadá na kameře, ale je to taková opravdu zlatohnědá barva. A to už je vlastně signál k tomu, že to půjde teď na dovažování, jo. Takže já to teď vypnu, protože jsem tady sám. A půjdu to dát do vody. A samozřejmě vám k tomu ještě něco řeknu. Takže teď jsem to dal do brutaru a do vařování. Ještě to potopím, že jo? Jasný. Koukněte na tu barvičku, co to má, jaké na sluníčku. Teplota je tam teď 66, takže to zvednu na nějakých 72 až 74. A budu to dovařovat. A je potřeba, aby teplota toho výrobku, toho párku, byla 70 stupňů uprostřed, jo. To trvá chviličku, to je opravdu nějakých 15 minutek, jo. Takže to je za chvilku hotový. Takže já se tomu budu věnovat. Nemůžu se zdržovat. Tak, koukněte, jakou mám teplotu. Taková, jaká má být. 74. A takhle to vypadá. Teď to budu vyndavat do studené vody. Do tekoucí. Aby jsme to jakoby naraz schladili, protože jinak by ty párky byly zcvrklý. Tak, to už asi všichni víte, takže já jdu na to. Takže vychlazíno. Teď už je to jenom věsí, aby to trošičku oschlo a mohlo se to potom zbaštit. Je toho moc? Je toho moc, to je jasný. Sám nesním, takže se budu muset podělit s někým. Máme tady ochutnávku. Elička se dobrovolně sama přihlásila. Takže Eli, šup do toho. Prostě chutná. No. Bo by nechutná, že jo? Je ze samého dobrýho masa. Nic špatného jsme tam nedali, takže musí chutnat. To dá rozum. Jo? Koukněte takhle ještě na to. Či Eliško, abych zkusil ještě rozříznout nožem. Nožem, ne párátkem.
Maminka mi podala panátko a místo nože potřeba být. Takhle, na to. Tak to mi to ukáž, takhle. Tak, aby jsme taky viděli, jak to tam vypadá vevnitř. Takhle. No, paráda. Tak si to dopapej. Já ještě tady vám něco řeknu k tomu, k té knižce, abyste nezapomněli, že pokud vám prostě takhle chutná, jako chutná Lišce, jako chutná mě, já už jsem taky jet, tak abyste nezapomněli si o tu knížku napsat. Je podzim, nebo blíží se podzim. Za chvilinku budou Vánoce, budete vypřemýšlet, co s dárkama. Takže na www.osis.cz najdete potom i takový slevový kupon, vyplníte ho velkými písmeny, jakoby heslo Ducháček, a máte potom na tu knihu i slevu. Jo? Což je samozřejmě v dnešní době každá koruna dobrá. Jo? Takže to jenom, abyste nezapomněli, československé masné výrobky na těch internetových stránkách. Jak samozřejmě máte to tam i uvedené napsané jako v reklamě. Tak jo, takže, až se popřeju dobrou chuť, doufám, že něco zbyde, Eli. Co? Jo? Vezma. Tak jo, takže se všichni mějte a budeme se těšit u dalšího videa.